Za kostelem je ambit. Je to takový dvůr ohraničený polokruhovitými arkádami a uprostřed je kaple jména Panny Marie, taková oválná kaple. Ambit pravděpodobně plánoval Domenico Martinelli a tu kapli jména Panny Marie vyzdobil freskami buď Handke nebo Fise, není to jisté. V kapli se vedle soch krále Davida a jeho syna Šalomouna setkáme s krásnou nástropní freskou, která obsahuje jak ty významné ženy starého zákona, tak také potom další prvky, že se to nějak k paní Marii váže. Je tam scéna obětování Krista v chrámu a až naznačen celý ten jeho životní příběh až ke kříži. Setkáme se tam s nejrůznějšími proroky, včetně toho nejposlednějšího proroka, který už je v zákoně novém předchůdce páně Jana Křtitele. Ten je tam jako malé dítě oblečen do velbloudí srsti a jsou tam jeho rodiče Zachariáš a Alžběta. A jsou tam také rodiče Panny Marie znázorněny. Podle tradice se jmenovali Jáchym a Anna. V ambitu uprostřed stojí sousoší bratří Winterhalderových, sousoší svatého Norberta, ten je tam nahoře s monstrancí a po stranách ti dva by měli být jeho spolupracovníci, blahoslavený Hugo a svatý Evermod.